výročí, 180. výročí narození českého technika, podnikatele a iniciátora vzniku České akademie Josefa Hlávky otvíráme po více jak 4 letech Národní technické muzeum. Jsem velice rád, že ministerstvo kultury má takovéto instituce jako Národní technické muzeum. Máme jich celkem, zřizujeme jich celkem 30. Ale Národní technické muzeum je skutečně tím nejkrásnějším spojením kultury, vědy a techniky. Jsem velmi rád, že se mohu spolu s vámi se všemi zúčastnit znovu otevření Národního technického muzea o jeho bezmála 5leté rekonstrukci. Už nám chybělo. Vám všem vzkazuje, že Národní technické muzeum v Praze je otevřené.